dáš, píčky. No, já jsem šel behind na ty kotlíky. On se otočil, dal mi hlavu a šel dál. Já jsem šel vzadu za nima, že jim dám knife. On se otočí, dal mi na jedničku hlavu a šel dál. Dobře. Já na to medám, vole. Pustíte ne, vole. Kdo má SMGčko, vole? No ježíš, a já mám 25. SMGčko, kdo má? Hej, vole! Vy jste píčus. To si dělá. SMGčko, mě by to mělo puštěl s 10 hápkama. Tak já si s Deaglem nebudu tam skákat, že, vole? Boostíme. Je tam. Už jde vám asi záda. Vám záda. Teď už jeden. Teď už žádnej. Co tady po? Jeden na to. Ty jsi fakt minion, minione. Aha, furt tam je. Víčo, tak když se tam vynoříš jak žralok, vole, z smoku, tak co mám dělat, kurva? Ty si dělá na minimopu, že ne, že je teammate proti tobě. Kámo, já si to vypěk ti do nejtno scoutu. Stejně tě nezabili kvůli mě, takže dobrý. Jsem zabil. Ten Amber fejný. Já chci kartel a káčku. A. Hej, který kripl tam šel při... Hej, kdo to je? No normálně vyfackuju. O, dík, Ondro. Už je půjdu na záda, jo? Sorry. Alakbar! Kurva, píča. Uholiče. Oši, vente bombu. Vím, že by nám půjdu záda. Jsem přesvědčen. Na za žlutou. Ty co to? Jak oni tam dva úplně ve stejný čas vyběhli záda, jsou dva. Hashtag děrovačka žádná sračka. No jak tam vyběhli všichni tři, co? Teď na mě vyběhli dva ve stejný čas úplně. Kurva, tak to na to jsem si podíval. Tam se mra... Veništi, jdeme Ačko asi. Já si koupím Motolov. Motolov, vol. Vol ty červený čísilka. Mího na Honzo. Já vím, že tam byl, ale moc se nadměřil, že on klečel. S tím jsem nečekal. Nepočítal, je tam. Ježmarja, píčo, teď má skurvenou, vole, tu. Lol, co to je, teď dostal. Do nohy, ale. No a co, píčo, a kdyby mu trefil třeba, vole, chlup na šourku, tak má zdechnout. V realitě, jo, ale v realitě, začí glokem do hrudi a po tobě. Pojďte všichni zároveň, pojď, 3, 2, 1, teď. A do první, že, zas. Já jsem šel. Pleznivčí! Jeden na jeden vlevo a jeden vpravo. Co je to? No jeden na banánu. Kde se pravě bylo asi. Tak bacha na z banánu. CT, dekat, ty vole, kostel! Takový kastelán. On za mnou protáhl kastelána. Počkej, já mu taky protáhl kastelána, vole. Budeme ten typ, jak bude dělat za ně dutín. Stahuje to, chyťte ho! Ta šourka ho chyťte. To je čurák, on utekl. Chyťte ho! Bomb has been defused. On tak se otočil. Hey, fuck, ne. Kurva. Vy jste byli tady. Tady není, to si až srandu. To je fakt piča. Honzo. Co je jítko, krávo? Nevidím však. Všechno tam nášte. Ještě. Jak to taky? Mám ještě druhý flash! Kurva. Kámo, co to... Bacha, glock!
Kámo, tolik granátů jsem v životě neviděl. Au, nevím. Au. Jeden, to je... No, že mám řekl repre, jeden, to není jedno. Kastelání zase... Hej, chceš hlavu? Oh, what the fuck? Borci, to je špatný. Takhle. Rakle. Fenomet mě rakev. Fenomet, he. Ukaž říčku. Ukáž. Vyskoč se až nahoru. Já mám 15 hlápek. Ukaž říčku. ALAMAT! Ej, vole, proč jsi zaběhl za kačkem? Ty píčo, ani hit, ale... To je píčo. Ej, Honzo, ty jsi viděl, že ho zabil z CTček, vole. Já jsem myslel, že byl tam, víš? A z CTčka ho nezabil. Ani Perry. Touchdown. Mě to nebaví. A myslíš si, že mě jo? Normálně bych na té šestce. Jdeme Eko asi. Máš tu nějakou... Nice, konečně. Píčo, prej, Eko, nice, konečně, vypo. Hodíš mi prosím tě digla, ty, oranžový. On já nemám. Roznává, neroz... Oranžový se nebaví, on je děcko. Kurvo, skočil. Jdeme na partner. Tam. Já ti varuju. Nečuju. Tak ono stále mě jedničku za to, že se snaží, buddy. Co? Tak to nehraju. Kurva, piča. To je, vole, mi řekni ještě. To stalo, vole. Tohle postavení mimo hru. Kde máte ty gany, vylachtaní? Zmizeli nám. Je v kanále. Ta gana utekla. Hej, teď jsem... Teď jsem čuměl na tu stranu, nebyl tam, pak se otočím a je tam, vole. Hej. Tomáš Razer jsou sochátka, že slyšíš aj moje o to otáčení, vole. O to. Oh, tak to pozor. Myslím, že to by trvá 5 vteřin. Nice. Dobře. Wow, konečně, píčo. Tak Sandra, já mám Hyper Beast, to je hezčí. Tak Jirko, jaké mi ten Hyper Beast za trest dáš? Nemám, počkej, nemám, smula, ušli, nech to, moje. Jirko, hodí mi ten Hyper Beast, kurva. Let's go. Jsi fakt kurva. Hej, nehypuj mě, uklidni se, vole. Teď ho zabiju, ten, co bude skákat, kámo.